Vítejte v Městském muzeu Bechyně. Jsem ráda, že jste přišli a srdečně vítám hlavně pana Majku Čecha, kterému předávám slovo. Děkuju. Já už to tedy budu uvádět a já mám několik úvodů. Jo? První úvod je úvod biblický a říkám, že Mojžíš vytesal do kamenných desek 10 přikázání a já moje přikázání namaloval na 14 dubových ošen. A moje přikázání, to jsou moje vzpomínky na to, co bývalo hezký u Lužnice a okolo Lužnice. No a potom mám druhý úvod, takový dřevorubecký. Je to takový trochu kanadský žertík, prostě hromada polen, kus dubu a je z toho těžký umění a kdo nevěří, ať si to potěžká. A pak mám třetí úvod a ten je nejhezčí a to je Haydnovo trio v podání Radek, Honza a Kuba Šanderovi. Okay. Asi trošku historii. Já jsem někdy před 10 rokama namaloval něco obrazu na plátna a sám jsem si dělal rámy a pak mě napadlo, že když bych namaloval na dubový pošny, že to je samonosný materiál, ke kterému nemusím dělat rám a přemá mi přivést první pošnu někdy v únoru nebo v březnu a jsou to pošny ze 300 let starých dubů z hráze rybníka Popelov, kde máme chalupu u Kardašovy Řetice. Vůli v opravě hráze tam několik těch dubů porazili, Přema to koupil, nechal rozřezat a teď jsou z toho takovýhle krásný pošny. No a já jsem v podstatě za jaro tuhle galerii namaloval a ještě říkám, že je to na dvojitý vstupní, protože je to malovaný z obou stran, že jo? No, a tak to je asi tak tomuhle. Potom, kromě mý práce, tady bylo taky trochu práce to sem přivíst, tady to postavit, s tím mi pomohly pracovnice muzea, pak mi s tím pomohli moji kamarádi Hugo Gertner a Václav Kocourek, no a prostřednictvím staré známosti z dětství, z mládí, moje žena skautovala kdysi s otcem vedoucího tria Radkem, no a Radek se svými syny dal dohromady tohle trio, přijeli k nám jednou nějak a já mu říkám, hele, nezahrál bys mi na vernisáži, tak jsme to dali takhle dohromady. No, a teď tedy už těm vlastním obrazům. Jak jsem říkal, někdy s Jarami třema přivez tu první pošnu a to byla tahle ta pošinka. A já jsem tak jako první námět byl pro mě les, že jo. No, a zachytil jsem tady současnou situaci, která je zvláště tedy dominovaná Národním parkem Šumava, jo? Takže nějaký ten zelený strom a nějaký ten suchý strom, o který se dneska
že bojuje. A jak vidíte, tak na těch plošnách jsem vynechával nezamalovaný místa, tam, kde ta fošna má nějakou pěknou strukturu. A tady byla tady ta hezká struktura, tak jsem ji nechal volnou. A když to kluci uviděli, tak to je duch lesa. A tak jsem mu ještě namaloval, jak brečí nad tím čupým stromem. A tady jsem přimaloval rudej, zrudlej pramen Vltavy, zrudlý krví zavražděných stromů. A jak jsem sliboval, je to za dvojitý stupný, tak, protože jsem říkal, že to je okolo Lužnice, na Lužnici, tak jsem na tu druhou stranu dostal celou Lužnici. Prameny, rybník, Peřeje pod Táborem. A je to zase taková stylizace, kterou tady hodně používám. No a k Lužnici neodmyslitelně patřila voroplavba. Za našeho dětství, když jsme se koupali, tak vždycky se takhle někde v dálce vynořil takový tajemný obr, pomalu k nám naplul, my jsme si na něj, pokud to šlo, vyskákali, z kousek jsme se zvezli. A ta voroplavba má pro mě pokračování. Že jsem před pár rokama ještě tradičně jenom skutečně ruční pilou a sekirou nakácel, my tam máme u chalupy kus lesa, jsem tam nakácel dřevo, který do léta vyschlo a v létě potom naši kluci tam byli se skautama, jsme udělali takový vor a spluli ho kus po nežárce. To dřevo z toho voru jsme pak odvezli do Prahy a tam jsme z něho postavili takovou saláž u Křemovy firmy, kde jsem dělal taky první takovou vernisáž, první představení těchto pošel. A naše trio by to ještě trochu zdokonalí. Jsme jenom po Lužnici, jednou jsme si taky vyjeli na Otavu. Ještě v době, než byla Otava zatopená. Připluli jsme ke Zvíkovu už za večerního šera. Obepluli jsme kvety tenkrát skalníčky. Obepluli jsme Zvíkov a postavili stán. No a tady to je buď tedy večerní koupel, a nebo krásný noční sen, který nám opět doprovodí naše trio. Thank you.
těch vzpomínek je pochopitelně spjatých s létem. Tady je taková symbolička léta. Červený sníh. Tady nějaká ženská silueta, sluníčko. Tady si všimněte, že jsem tady nechal takový krásný suky. Místo, abych tady dělal paprsky slunce, tak jsem tady nechal takovýhle zhoplovaný suky. Děti ve vodě, volejbal, nohejbal. A pochopitelně, čím krásnější a teplejší den, tím bývá horší konec, že to jsme na plovárně zažili xkrát, že prostě taková bouřka, jo, až na plovárně vznikly úplný rybníky na louce, ale velmi často to šlo tak rychle za sebou, že dole na povodě, nebo podle toho odkačla, nebo nahoře povodě odcházela bouřka, a na druhé straně už vycházelo sluníčko a dělalo se hezky, že jo. A ty louže, to bylo fantastický, potom se v nich válec, skákat v nich, byla v nich teploučká vodička. Byl to ohromný zážitek plovárenský. No ale ten den pochopitelně skončil a přišla tedy taky noc. A pokud to byla noc měsíční, tak to byla tahle ta idyla. Je to zase tedy situovaný někde tam v plovárně, speciálně nad mostem, asi všichni víte, že je taková terasa nad řekou. A kam jsme od malička jako kluci chodívali, tohle by měl být Pedro Ilín s kytarou, kdysi, že jo. Pak jsme tam chodili jako mládež na večery, na táboráčky, na bohýnky. A tuhle jsme potom nějak mluvili, byl tu nějaký ten bychňák a říká mi, hele, ale nikdy tam nikdo nespad, tý skály. Co jsme se tam nachodili, jo? Všichni jsme byli tak chytrý, že jsme na kraj nelezli. A tu idylku jsem doplnil vzpomínkou na jeskyni v Židovce. Tam jsme tedy velmi často chodívali, zvlášť tedy v zimě, když bylo, alebo když pršelo, tak jsme vyrazili ven a skončili jsme v jeskyni u ohýnku. A možná, že tady byl tady jeden, to byla osada Zlatý klíč, která když tady ty kluci chodili do keramiky, tak jsme tam měli v Žirovce úplnou klubovnu. Klub 20 let začínal, já jsem tenkrát vyšel jazykovou školu a nechtělo se jít nikam do podniku, tak jsem šel na Šumavu a vyučil jsem se tam dřevorubcem a tenkrát jsme pracovali vyloženě ručníma pilama, sekera ruční pila, jo? No, tak je to taková vzpomínka, že s tou ruční pilou a sekerou jsem porazil i největší strom, tenkrát se dřevo loupalo ručně, loupákama a ten strom jsme osekali, oloupali, připravili k odvozu. No a následovalo to, že na místo těch poražených stromů mezi pařezy se vysadily stromečky a les pokračoval. Ne tak jako třeba dneska, kde jako v důsledku chytrých lidí sežere les kůrovec, že jo?
chybět vzpomínka na Blomárnu, kde jsme vyrostli. V podstatě jako děti jsme tam odrostli, jo. Potom jsem plovárnu nějaký čas, nějaký roky spravoval. Kromě toho, že jsem tam dělal plavčíka, taky jsme tam organizovali ten plovárenský život, večery na plovárně, velký písňový srazy. A ta plovárna, bohužel potom kvůli špinavý vodě, byla zavřená, v podstatě veškerý zařízení zničený. A už to nenavázalo tu tradici, jo. Protože dneska, kdybych udělal v Bechyni statistiku, tak na plovárnu chodí asi 10 lidí a v Chorvatsku jich je třeba 500, jo, z Bechyně. No, takže ten provoz je minimální. A je, obvykle jako na té poště dělám dva obrazy, které trochu souvisejí, tak jsem tady udělal protiklad léta, na tak jako takovou fantastickou, ideální zimu. No a k těm běžkám nám zahraje zase trio. Která je kousek nad plovárnou a kromě toho, že jsem sušil seno na plovárně, tak jsem taky ráno vypádloval, vyvesloval na Rujanu, nasekal jsem tam kus trávy, posekal kousek louky, naložil na loďku hotovou kupku sena, odvez na plovárnu do skladiště a tady v té fošně je pozoruhodné jedno. Tady je tak dokonale zhoblovaný sluk, který tvoří siluetu čarodějnice. A já jsem to zamaloval jako skálu. A tedy ten obraz dostává trošičku jiný smysl, že do té letní idyly kouká čarodějnice a přemýšlí, co by mi provedla. Že? A ten suk zhoblovaný tam na té straně jako čarodějnice zase na druhé straně udělal takovou vlkodlačí siluetu nějakou a já jsem to chtěl uchovat, tu strukturu, ovšem zdálo se mi to, že ta struktura toho dřeva, ty vlčí siluety je taková trošičku mnohoznačná. Co to jako tedy vlastně ta struktura toho dřeva, jak toho dřeva je, jak je možný, že v té struktuře toho dřeva se obráží třeba konstrukce celého vesmíru. Představte si takový vesmírný sloup a nahoře se na nás z toho vesmíru kouká taková nějaká vlčí tlama. No, tak jsem k tomu udělal nějaký takový otázníky, ať si o tom myslí každý, co chce. Thank you.
když jsem prvé mluvil o té době, kdy jsme dělali jenom ruční pilou, tak k tomu taky patří tahle zimní vzpomínka, protože dneska, když jede do lesa harvestor, no tak to je pěkný rachot, že jo. Já když jsem tam šel s pilou a sekirou, tak jsem tam šel jako duch a nerušil jsem zimní poklid, zimní krásu. V létě naopak mi zpívali ptáčci, že jo, a v zimě prostě tam mlčela ta zima a člověk tam byl jako úplně izolovaný od toho, co svět je, jako v takové pohádce. No, takže rozdělal jsem pořádný ohně, měl jsem tam nějakou takovou, jako nějaký přístřešek, u ohně jsem se vždycky osušil, ohřál a ta ruční práce tedy, to znamenalo, že jsem nějak no, jednak sekerou osekal, zeslabil, nasekal strom, ruční pilou jsem ho potom přešmidlal, jo, osekal a k tomu, abych zvládnul všechno, co bylo potřeba udělat, tak jsem potřeboval ten strom obracet a k tomu sloužil obracák. To byl ocelový hák na tyči, který se takhle zapřel, zaseknul se do té kláry a tím se to otáčelo. No a potom palice a klín. A k té idylce ještě bych tedy řekl, když se na to tak díváte, ten oheň jak tam plápolá, tak je to tak trochu jako pohádka o 12 měsíčkách. Večer, když jsem šel domů, jsem si tam nazbíral zralý jahody. Stylizace, taková tečka za tou krutou ruční dřinou, ale nádhernou romantikou a sice tak jenom stylizovaně. Moderní harvestor, kde tedy dřevo vůbec takhle sedí a jenom mačká pinkítka, jo, ono to, ten strom takhle porazí, oseká, rozřeže, on to odveze a zatímco já jsem dělával 2, 3, 4 stromy, podle jak byly silný za den, že jo, tak on jich udělá 200 nebo 400 nebo kolik, že jo. No a večer je za harvestorem kus vykáceného lesa, přijedou buldozery a za týden je tam dálnice a za půl roku sídliště, že jo. Takže to je trošku jiný styl, než když jsem to tedy švidlal tou ruční pilkou. To je první část, kde jsem jenom představoval
i fošny a trio to krásně dobarvovalo. No a teď nevím. Mně už taky tamhle dělá jazyk chutě na chleba se sádlem. A já tady mám ještě skupinku takovýchhle obrazů. A jednak jsem tam udělal svůj autoportrét, nebo zástupný autoportrét, že jsem tam namaloval místo sebe dub, protože sebe malovat neumím. No a může to být takový můj štít, nebo moje firma. Vedle je takový obrázek, taková fantazie. Je tam nějaký mořský bytí a nějaká postava s kytarou. Je to taková stylizace inspirovaná francouzskými šanzony. Vedle je takový krásný záběr lesů na Šumavě a ten poslední obraz, ten jsem domalovával naposledy teď v červenci a já jsem ho, protože je to strašně velký a kam, kde bych to maloval, nemám takový štafle, já to maloval v autě. Jo? Já jsem to takhle vystrčil z auta na stoličku a maloval jsem to, večer jsem to zastrčil do auta, když jsme jeli na chalupu, tak jsem si to tam odvez a maloval jsem na chalupě a takhle jsem měl ten obraz zmalovaný a jeli jsme s Mácou k plachtům a já říkám, hej, já tu něco mám, já vám to ukážu. Tak jsem takhle zajel k jim do vrat a vytáhl jsem tenhle ten obrázek, postavili jsme ho ke vratům a já k tomu zaspíval patřičnej šanzón. No a teď jako jsem začal mluvit nějak o tom chlebě se sádlem. Jestli by to bylo jako, jestli máte už na to taky chuť, jo? Tak bychom mohli udělat, já nevím, 5-10 minut pauzu na ten chleba. Stínča! No. No tak já řeknu něco k tomu Tintěvi ještě. No. Že vy se pak najíte a už nebudete poslouchat. Přestávku nedělej. Vy už, Haši, můžete s tím chlebem začít. Tady na dvou fošnách jsou fotografie. Jsou to snímky z mého filmu o Tinťovi, jak jsme mu říkali my. Jinak ten titulek toho filmu je Monsignor Dvořák, vzpomínky na dětství a scouting. Monsignor Dvořák byl venca Dvořáku z Plechamru, že jo? Ved katolický skauty a když měl maturovat, tak otec na něj, čím chceš být po maturitě. A Tinťa pravil knězem. A Tinťa to v tom vyprávění líčí. A dostal jsem takovýho facana, že jsem udělal 3 kotrmelce a táta na mě, co, ty chceš být knězem, vymetáš hospody s holkama, ty chceš jít na kněze. Jo. On jako to i vyprávěl, že rád chodil, že rád tančil. Jo. No. A maminka rozmlouvala, všichni rozmlouvali a on prostě na toho kněze šel. Takže soudruzi ho za to potom patřičně skřípli. V tom vypráví, jak 16 měsíců ho trápili na samotce, chtěli ho zlomit ke spolupráci. Jo? No, nezlomil se, tak potom ten trest měl nějak trošku zkrácený, jak byly ty amnestie. A zbytek potom do toho 90. roku už byl v Praze, to vypráví, jak dostal práci, jo? Že nikde ho nemohli vzít, protože jako kriminálníka, že jo. No a že přišel do antikvariátu a ten vedoucí se ho ptá, no co umíš nějaký řeči a všichni tě říká, no umím trochu latinu, trochu řečtinu, němčinu, francouzštinu a no tak tomu zablikali oči a říká, no tak já tě vezmu, jo, já potřebuju
jezdit po spoustech skladů, starých zámkách a já nevím, kde všude, že jo, kde jsou staré knihovny a vybírat z toho hodnotné věci. No, takže dostal to místo v tom antikvariátu, potom tam v Praze už jako se zúčastňoval i jako tajný praxe církevní. No, v 90. roce se stal generálním vikářem biskupství v Budějovicích. A to jsme se pak teprve zblížili, protože v dětství, on byl o 8 let starší, že jo. A to je takový skok v dětství, s takovýma klukama už my jsme neměli nic společného, jo. Akorát, že byl vedoucím katolických skautů, tak občas na nějakých slavnostech a tak jsme spolupracovali, nebo tak, jo. No a v podstatě až po tom 90. roce jsme se trochu opravdu zblížili, zase jako skauti. Tintia díky tomu, jak uměl ty řeči, přivážel pro skauty spousty prostředků a peněz z ciziny. No a já ho roky přemlouval, hele Tintio, měli bychom to nafilmovat, měli bychom to namluvit, jo. No a rok za rokem, že jo, až v tom 2007, jsem mu řekl, Tinťo, já pro tě přijedu a budeme filmovat. No, tak jsem ho přivez a začínali jsme s jeho rodným domem. To je jeho rodný dům na Plechamru, kde nádherně vyprávěl. Tady, tamhle jsme měli krávy a tamhle a to, tadyhle slepice, potom nás zaved dolů k potoku, říká, tady jsme měli zahradu, maminka tam sekala vždycky trávu, já tam za ní chodil a jednou jsem hodil na vodu hrábě a hrábě by uplavaly, tak jsem za nima skočil, maminka si to nějak všimla, tak mě vytáhla, tak takovýhle zábavy, že tam byly. Tady z té jeho zahrady bylo vidět krásně na kostel. Tak nám vyprávěl, jak chodil ministrantovat, že vždycky po mši maminka pana děkana Kocába jim nalila kafe a ukrojili si takový lopec na chleba a pak šli s panem děkanem do školy. Tady je nějaký snímek od toho rybníka. A tady je napsáno, tak jsme vzpomínali, až se nebe rozplakalo a dokonale jsme zmokli. Během té doby, co jsme tam byli, se furt jako honili mraky a pak začal vítr a my, protože bylo krásně, jsme si všecko nechali v autě a od auta k nám bylo nejmín 500 metrů, jo? No a ty takovej fofor, taková vychřice a úplně to takhle bičovalo. Tak jsme se poschovávali za stromy, tadyhle Tintia za dubem schovaný, jo. No, ale došli jsme do auta, já jsem si ani nevzal pouzdro na kameru, tak jsem šel také s kamerou. Nateklo mi do ní, ale potom jsem to nějak fénem vysušil. Tak, no, a od toho, a pokračovali jsme v Židovce. Tam zase měl Tintia nádherný vzpomínky na skauty, jak se tam chodilo, že jo. A potom jsme přešli do Zářečí, vzpomínky na Zářečí. Speciálně při pohledu na zámek, tak tedy vzpomínky na Alfonze Pára, knížete Pára, který byl okrskovým náčelníkem Junáka a velmi často jsme s ním měli nějaký společný akce. No. A přišlo rozloučení, roku 2007 jsem to nafilmoval a o rok později, 30. července, Tinťa umírá a měl rozloučení v Bechyňském kostele a na Bechyňském hřbitově. Jednak je namluvený, já nevím, asi 3 hodiny kazet v rozhlasu namluvil, jednak knížka od Tinti. Jo, jednak třeba tenhle ten film, dalo by se to promítnout, já jsem to tady v Bechyni asi 3x promítal a řekl jsem si, letos vlastně je to 9. srpna, to bude 3. rok od jeho pohřbu, takže uděláme nějakou menší vzpomínku a já jsem tedy aspoň udělal
snímky z toho filmu a dal jsem je sem na tyhle ty fošny. No. Já nevím, kdo z vás osobně pamatuje Tinťu z našich, já nevím, kdo je mladší asi o 10 let než mi, nebo tak už asi ho nezažil, nebo já to, no, tak jen... Bajka, já tě vyruším, tady sedí ženská, která s ním pracovala v tom antikvariátě. Jo? Jo. Jo. A její holce byl on za kmotra, takže no. Živej člověk mladej, který ví všechno. Jo, ty to pamatuješ. Ano. To jsem se přechválil. Nelži, protože ona by tě mohla obvinit. No jo, no tak asi takhle o Tintěvi, no. Tak vám nevím, co teď s těma šanzonama, protože jako ty šanzony, to je ještě nejméně na 4 hodiny na 20 minut, jo. Něco o nich povědět, něco trochu je zaspívat, no. Já nevím, jestli byste to ještě vydrželi. To víš, že jo. Tak to bych se musel trošku napít. A jistě se chtěla cibuli, tak je tam. Ještě vylepíš, já nebudu. Francouzi při kultuře rádi pojídají a se uděláme po francouzsku. No, já jsem měl tu francouzštinu vždycky nějak tak instinktivně rád, jo. A potom jsem měl jeden rok rozbitý koleno a měl jsem vlastně 3/4 roku pracovní pauzu a tenkrát Jiřina koupila 2 desky francouzských šanzonů. Já jsem se naučil těch desek, naštěstí u toho byly i texty, naučil jsem se asi 20 šanzonů zpívat, potom z knížky trošku tu gramatiku a takový. Vládnul jsem jí natolik tím zpěvem, že jsem potom měl program, francouzský program pro francouzské děti, byl jsem s tím na francouzských školách a ti děti mi rozuměli, jo, a měli z toho špundus, že jako slyšeli nějaký takovýhle zajímavý věci, protože já jsem k tomu měl ještě píščelky a takový, no. A tenkrát z těch 20 šanzónů, to je takový typický šanzonier, byl, umřel roku 92, byl rozený roku 1916, jo. A opravdu takový pravý šanzonier, že ty jeho texty měly taky nějakou filozofii a hlubokou poetiku a četl jsem několikrát, že jeho šanzony byly hodnoceny jako vůbec nejdokonalejší, nejkrásnější šanzony všech dob. Jo? A tak pochopitelně, že mě ta hloubka těch šanzonů toho Leo Ferreo ohromně zaujala. Jo? A to je vlastně asi 45 let, co jsem se to naučil. Do dneška ten šanzon umím komplet, jo, a rád si ho občas tedy zahraju, zaspívám. A to je ten poslední obrat, jo. Tam já jsem, jako jak namalovat přístavy, že jo. Já tam nikdy nebyl. Tak jsem si na internetu pustil pár přístavů, no, a ono to je veliký, že bych k tomu potřeboval namalování storolu, že jo, abych takový přístav namaloval. Ne? No, tak jsem přemýšlel a vymyslel jsem takový trik, že jsem udělal jako takový popředí, kde je bar, kam chodí námořníci se napít a potom jsem to takhle zahnul za roh, jo, aby nebylo nic vidět. A přidal jsem k tomu kus doku, no ale přístav je hotový. A v tom textu Ferré kromě jiného říká, je to druhá sloka, o, jak se moře rozléváš, na tvůj věk není potřeba, aby zházelo vlnama do vzduchu, jak holka sukněma po lese. A na
tyhle ty verše jsem namaloval jako takovou baletku, která tam tančí v přílivu, námořníci tleskají, jo. No a potom nějaký ten parníček a nějaký ty jeřáby a tak, jo. No. A to je tahle ta píseň. Vedle toho je obrázek, to není francouzský šanzon, ale to by byl super parašanzon. No. Já jsem říkal, že tady je kousek krásného šumavského lesa. A upřesňuju to, že to je Národní park Šumava, když byl zřízen. A na druhé straně je... Teď je taky zřízen. No. Jak je zřízen? Ano. No a k tomu by tedy patřil nejméně Leofere, aby to zbásnil. No. Protože to je takový drama. Jo. Já když jsem tenkrát se Sváťou, jsme si vzali kola na auto, vyjeli jsme na Modravu a vyšlapali jsme tam nahoru. Já když to uviděl prvně, to byl takovej šok pro mě. To představit. Když my jsme vždycky celý ty roky, jak se někde objevila souška, už se tam dával ten lapák, aby se to zarazilo, ta infekce, že jo. A najednou vidíte kilometry zničeného lesa, jak kdyby tam spadl meteor. Nějaký. Jo. A to byl nepředstavitelný šok pro mě. Tohle to je tedy trošku lepší idylka, to je inspirovaný šanzonem. A byl by to šanzon Leo Ferrero, ten bych potom asi zahrál s kytarou. A na druhé straně je zase naše idylka. Jo. Je to jako, když jsme vypádlovali na ostrůvky a já jsem tam té, která se mnou překvila, zahrála, zaspívala. Při kytaře, jo, ona sedí tam, jo, můžete se nám to říct. Jsem říkal, že jsem namaloval takový nějaký svůj autoportrét a na druhé straně je něco, co mi je taky velmi blízký a sice měl by to být Sokrates. Sokratův soul, jo. Helejte, jak namalovat Sokrata? Já jsem vůbec nevěděl. Jo. Tak jsem, mám text, jmenuje se to Sokratův soul, a říkal jsem jednomu profíkovi, jestli by mi to neilustroval. A on říká, člověče, to bych musel studovat antiku. To není jen tak namalovat antiku. No. Tak zase všemocný internet, jo, podíval jsem se, dal jsem si tam Řecko antika, dal jsem si tam, potom jsem si tam ťuknul toga, tak tam mi vysvětlili, že toga je vlastně prostěradlo, do kterého se zamotáte, tady si ho svážete na levým rameně a jste oblečený do řeckého horka, že jo, no, tak jsem si trouf, Jiřina mě opravila, já to přesně nevěděl, Karel Čapek říkal, že mladý tele se nebojí ani tygra. No. Já jsem se pustil do antiky. Nějak jsem to namaloval, nějak jsem to zmaloval. No. Abych měl k tomu textu tu ilustraci. Dal jsem tam řecký ohně, no a tadyhle v těch lajnduchách vepředu jsou nějaký ty vážený občané, Athén, kteří Sokrata odsoudili a tam vzadu je athénská mládež, která z toho měla hrozný špundus, jak Sokrates ty jejich tatínky usazuje, jo. Sokratovi bylo 70 roku tenkrát, jo. A vůbec ten nectili stáří. Proč? Protože je tak příšerně naštval, že jo. Mládež se na něj lepila. Jo, a on vždycky někde na nějaké té ulici, tržišti nebo kde měl houf mládeže a tečel okolo vážený athénský občan, politik nebo boháč, že jo, a Sokrates ho uctivě pozdravil a to, a že tady má zvědavou mládež a jestli by mohl něco povědět, jo, a teď jako, protože perfektně znal
jeho pozadí a tak dále, že jo, tak ho s takovýma šikovnýma všelijakýma otázkama naváděl, až ho navěd k nějaký základní otázce a tam potom mu dokázal, tomu váženému občanovi, že nic neví. Protože Sokrates říkal, já vím, že nic nevím. A on to dokázal i tomu nejváženějšímu politikovi, že nic neví, jo. No a ta mládež se válela smíchy, že jo. No a teďkon, Sokrates sám podle sebe v mládí, v dětství, měl se stát kameníkem. A on říká, že od nejútlejšího věku měl v sobě božský hlas, démonion, kterému říkalo, co má dělat, kterému radilo celý život. A toho vedlo k tomu, že místo kameníkem se stal filozofem. A teď tuhle svou životní zkušenost přenášel na tu mládež. A říkal jim, že se nesmějí nechat zotročit prací, že si musí šetřit energii na duševní vývoj, na duševní cnosti, že cnosti a zdatnosti duševní jsou dražší, cennější než všechny peníze a bohatství. A tím si tedy ty svoje spoluobčany dokonale naštval, protože bohatství Athén bylo postavené na řemeslné výrobě. A on najednou těm klukům říká, aby doma nedřeli jako ševci a jako kameníci, ale aby filozofovali. Jo? Takže naprosto demokraticky. Porota měla 500 a jeden hlas, porotci zvolení z občanů, že jo, a 360 a jedním hlasem ho odsoudili k smrti. Jo? Byla tam pochopitelně velká řada jeho příznivců, kteří mu chtěli pomoct k útěku a já nevím, všechno Sokrates odmít a jako disciplinovaný občan vypil číši bolehlavu. A to je právě úplně, bych řekl, takový principiální životní příběh lidského, lidské společnosti, jo? Že nemusí být člověk zločinec, nic, naopak, může být velmi jako chytrej, rozumnej, propagovat cnosti a já nevím co, a když to udělá takovým nějakým způsobem, tak si může tak naštvat svý spoluobčany, že ho demokraticky odsoudějí k smrti. Tak to je příběh Sokrata. Že? Já jsem si Sokrates sám osobně nic nenapsal. Teprve jeho žáci po jeho smrti sepsali všechno, o čem mluvíval, všechno, co přednášel, najímně tedy sám Platón, a je to základní zdroj informací o Sokratovi, Platonova obrana Sokrata. Takže podle té obrany jsem udělal takový recitál a začíná to: občané atéští, přišlo vás tolik poslechnout si mé rozprávění o duši, o krásnu, o dobru, zbožnosti a spravedlnosti. A dozajista si pamatujete, jak se Chrefon navrátil z věštírny delfské s výrokem Boha: nejmoudřejší z lidí je Sokrates. A přicházelo vás hodně poslechnout si, jak dokazují i největším znalcům, že nic nevidí. Já vím, že nic nevím, ale dokazují to i těm, kdo si myslí, že znají tolik svých a tolik jiných věcí. Tak to je tak asi úvod do toho recitálu o Sokratovi. Celý je to na půl hodiny a já to dělám s kytarou a trošku to imituju jako takovou paraoperu, že tam imituju jako hlas toho žalobce a přednáším to tak trochu jako dialog. No ale měl bych tedy aspoň zaspívat tamhle ten šanzón Leopoldo. Ale jako člověk potřebuje vědět, o čem se asi zpívá, že? Tak já to dělám tak, že hned po tom francouzském přednesu
deklamuju český překlad, jo? Protože ten šanzon sám je velmi dlouhý a jako ta souvislost nějaká, o čem se tam asi mluví, by se úplně ztratila. O, jak se moře rozléváš. Ty sor, souva, la mer, c'est pas bon pour ta voix. Tu devrais mettre un pool, t'as bien assez de moutons. Et puis prendre ton carrosse, et puis rentrer chez toi. 300 000 chevaux là-bas, disent ton nom. Tu sors souvent la mer, fais gaffe aux inconnus, avec l'air bipolaire qui canarde le ciel. L'air sarreau de fer, l'air toile perdue, le vent n'a rien à faire avec ses criminels. Ça s'appelle le bateau, et ça marche au mazout. Dès le petit matin, ça, ça me plaît le coup. Ça c'est pas marché de voir, ça flirte avec rodeur, en espionnant poulet, en voyeur, en bavard. No a co se tam vlastně ten Leo Ferré zpívá? O, jak se moře rozléváš. To není dobře pro tvůj hlas. Vzal bych si svetr, máš navlněno dost a dost. A pak bych sednul na kočár a vrátil bych se domů. 300 000 koní hřmí ve jménu tvém. O, jak se moře rozléváš. A dej bacha na ty neznámý, s dýmkami vertech čumí do nebe a jejich trupy železné a jejich plachty ztracené. Vítr už nechce nic mít s těmihle zlosiví. A nazývá se to loď a jezdí to na mazut. Od časného rána to chlastá za sudem sud. A neumí to jezdit rovně, flirtuje to s radarem, s grejakým čumilem a žvanilem, špionem a žvanilem. Takový slova, on je to někde až jako do slengu, že jo, takový trochu drsný, no, ale to je právě asi ten život, který odkoukal v těch přístavech, že jo, a vůbec v tom francouzském prostředí. A druhá sloka by byla, tam se teď zpívá o té baletce, jo. Ty sol, souvent, la mer, à ton âge, il faut pas, qui met tabac à l'air, comme une fille dans le bois. Et ça donne des idées à ceux qui n'en ont pas. Et ça se met une casquette, et ça se fout dans tes bras. Tu sors souvent la mer, comme les filles de la rue, qui montent sans raison avec un inconnu. Parce que c'est l'usage, et qu'elles ont 16 ans, et qu'on peut faire naufrage sans avoir tous ses dents. Ça s'appelle l'amour. Et ça marche au chiquet, dès la tombée du jour, ça boucle ses paquets, un voyage au long cours, de la rue au mur, c'est 5 à 6 minutes, et encore, c'est pas si. Oh, jak se moře rozléváš, a na tvůj věk není potřeba, aby zházelo vlnama do vzduchu, jak holka sukněma po lese. To může leckomu spoplíst hlavu, narazí si čepicí a vrhne se do tvé náručí. O, jak se moře rozléváš, jak holky do ulic, které jdou s každým neznámým, no je to tak zvykem a můžou si to dovolit, je jim 16 let a ještě jim nenarostly zuby moudrosti.
a nazývá se to láska a běží to na prachy. Sotva se sešeří, popadnou kabelky. Pěkná procházka ulicí Reomír, 5-6 minut, i když to není úplně jistý. O, jak se moře rozvíváš. Ty sol, suma, la mer, ty te fais les yeux bleus, et tu me dis autre, parfois, pour voir les amoureux. Qui regarde le cru, des fois s'y confondent en croyance barrée. Tissot, souvent la mer, mais tu n'as pas d'époux dans ta maison de dune, tu nous lèches la joue. Et quand je pars là-bas, comme un réponse sensé qui toujours recommence. Et toujours ce de fait, ça s'appelle la vie, ça marche au baratin, ça se fout des chapeaux, des bijoux, des chagrins, ça sort au syndicat, au ciné, crois-moi, ça sort et puis ça rentre, faire des mômes à l'étang. Oh, tu sors souvent, la mer, émène-moi. Avec toi. Ty, moře, ty jak se rozléváš a děláš oči modrý a někdy zelený na milence, kteří se dívají do hlubin, jak se propadají a znovu přílivem pozvedají. O, jak se moře rozléváš a zůstáváš navždy svobodné. Ve svém domě z vln nám tváře zulíbáš a pak se vracíš zpět, jak nesmyslný sen, který stále končí a stále začíná. A nazývá se to život a běží to na blbost. Blbne to po kloboucích, po špercích, po splínu. Chodí to do práce a pak se to vrací do práce, do kina a pak se to vrací. Dělat děti státu. Oho, jak se moře rozléváš, vezmi mě sebou. Obraz lidstva.